A je to velice zvláštní příběh. A můžete... Můžete koumat. A můžete přemýšlet, jestli je to příběh s dobrým koncem, nebo příběh se špatným koncem. Ze sousední vsi, ale její táta nechtěl mi dát. Bylo nám tenkrát 17 a já potají chodil krást. Tam za dědinou řeky v závěce my svázali si ruce a dali si, že ať se děje cokoliv, tohle pouto nikdy nepoví. Odvedli mě na vojnu a pak přišla rána. Vrátil jsem se domů a Magda byla vdaná. Lidi, jak mě se chtělo jít, všechno zničit, zabít a mě utopit. Jenom kanáře kamí, musí a čas rány zajistí, a taky kořálka a práce a kamarádi. A taky jsem se oženil a Matě ze sousední vsi opustil. Takovej už je svět v tomhle kraji. Zařaď se most na dům a zaopatři rodinu. A i když jsem se snažil dost, nikdy nebylo to víc než lostejnost. A po letech jsme se s Magdou zase potkali, co mělo být mrtvý rázem ožilo. Jako dřív za mladých let, i když nám teď bylo hodně přes 30. Začali jsme se scházet zase za řekou, jak naše děti rostly, my mládly. Zase nám bylo 17 a já potají chodil krást. Jenom kamaráze kamí, tam nás hodně vyplaví. A kde najdem přístavy, prosí srdce bolá. A pak přišlo léto 97 a velká voda smetla půlku kraje. A já v tom viděl znamení, když zaplavila naše stavení. Jsem asi jedinej, kdo se tenkrát smál, když si řeka brala naše domy. A s nimi ty roky ztracený a životy bez snění a bez ceny. Sotva voda opadla, už nebylo co řešit. Vzal jsem, co zbylo, a Magda vybrala svý úspory. A pak jsme tajně přešli most a za sebou nechali svý rodiny a minulost. Tak to je příběh můj a Magdy ze sousední vsi. A vy, jestli dokážete, suďte, kdo je vinen za zločin, láska nebo věrnost především.